Hocam süreme değil mi? Ojej, komunikácia, prúžne máme ešte, bravo. Na úzor pár tým. Ruka, bravo. Patryk, wyżej! Zobacz życie, powiedz im, powiedz im! Powadź, powadź, tak! Ano, myślcie, tam was odskocz! Ano, wibownie! A zase, uchyj to, chcę to, wibownie! Warto, ale bez faru! Dawaj, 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 ono! Super! Dám chlepu a hned se ho otvírám, ukazuju. Jemuž je Viktor! Nevadí, nevadí, kapel! Choď sobě, sobě! Výborně místě! Bravo, Spartu, Spartu, ale bez Paulu! Dávaj stop! Vysoko, jak oni mají. Pojď, Martini! Míške! Míške! Lepší pro ní rotej, jdeš tam na bránu, nebo to jenom posuneš do lava! A my míšte šance, zraníme si ty hráče! Pojďme, dobře, dobře, Timi, a dobře, kluci, výborně se hráme! Krasáce! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Thank you.
Na łatwo, dobrze! Výborně, kluci, výborná práce, dobře, tými krása, tam je výborný balón. Vysoko hráme teraz, vyžej! Come on, man.
kurče, a ty ho za branku. Dobrý! Pojď, výborně!
dobře, dobře. Já to vím, já to vím, nikdo ví. Dobře, dobře, Radky, výborně. Na to stopeři! To není záží, jak je
Dobře, kluci, výborně! Míšte, super, super, Míšo, dobře! Hej, před pole! Míro! Míro, kurka! Pojďme!